Člověk už stovky a stovky tisíc let obývá planetu Zemi a za tu dobu procházel neustálým vývojem, který dál pokračuje. Homo sapiens sapiens tedy rozhodně není posledním vývojovým stádiem člověka. Kam až nás evoluce zavede a jak by jednou mohli vypadat naši potomci? Pojďme se na to podívat. Nový druh rodu Homotu bude už v roce 2050, alespoň to tvrdí vědci z institutu Global Brain při univerzitě v Bruselu. Přesné jméno pro něj zatím nemají, ale jiný prý bude v mnoha ohledech a lidstvo k těmto změnám směřuje už několik desítek let. V polovině století se mají začít rodit děti, které budou žít daleko déle než my. Kvalita života v 80 nebo 90 bude úplně jiná než jejich prarodičů. Ve 22. století se průměrný člověk v pohodě dožije 120 a zásluhu na tom ponesou pokroky v medicíně, ale i moderní technologie. Biorytmus lidského organismu také výrazně zpomalí. Tím se zpozdí sexuální zrání a zakládat rodinu budou lidé až ve vyšším věku. Všechny tyto trendy lze už ve vyspělém světě pozorovat. Třeba ve Spojených státech se v roce 1970 narodilo dítě ženám starším 35 let jen v 1% případů. Teď už je to 15%. Zdá se vám, že takhle rychle se člověk měnit prostě nemůže? Jste na omylu. V posledních desítkách let totiž dochází k něčemu hodně pozoruhodnému. V paleolitu neboli starší doby kamenné před 30 000 lety měřili lovci a sběrači 165 až 175 cm. S vynálezem zemědělství asi před 5 až 6 000 lety došlo paradoxně k velkému snížení průměrné výšky o 10 až 15 cm. Pak zase postupně rostla, ale tak pomalu, že ještě na počátku minulého století jsme byli pořád nižší než zmiňovaní předci z paleolitu. Vše se ale změnilo během posledních desetiletí. Evropská populace dramaticky zrychlila růst a v současnosti přerostly Evropané i ty nejvyšší skupiny paleolitických lovců a sběračů o zhruba 7 cm. Je to tím, že se velmi výrazně zvýšila kvalita života. Celkově se jedná o významný skok během mimořádně krátké doby. Podobný se předchozí evoluci člověka zřejmě nikdy neodehrál. Otázka je, jestli lidé porostou i dál. Podle vědců je to nepravděpodobné, protože nám to neumožňuje genetická výbava, ale jistí si na 100% nejsou. Spolehlivou odpověď tedy nejspíš dostanou až příští generace. A teď se zkusme podívat ještě dál. Jak bude člověk vypadat za několik desítek tisíc let? Tak třeba doktor Alan Kwon z Washingtonské univerzity si myslí, že se nám v budoucnu zvětší mozky. A zvětšovat se tím pádem budou i hlavy, i když zase ne tolik dramaticky. I za 20 000 let budou lidé v obličeji vypadat jako dnes, jen budou mít o něco vyšší čela než my. Doktor Kwon se také domnívá, že pokud se lidem podaří osídlit cizí planety, bude muset dojít ke zvětšení očí, aby mohli lépe absorbovat světlo v temném prostředí vesmírných kolonií. Kůže obyvatel nových planet prý také bude mnohem více pigmentovaná, aby dostatečně chránila před nebezpečným UV zářením. Dobře, tak tohle je ještě docela střízlivý odhad budoucnosti. Takový doktor Garrett Fraser ze Sheffieldské univerzity má už docela bujnou představivost. Podle něj lidem místo současných úst plných zubů naroste něco na způsob zobáků. Zuby nejsou z evolučního hlediska příliš výhodné, kazí se, vypadávají a celkově je s nimi příliš mnoho starostí. Zobáky jsou naopak robustní, trvalé a praktické. Ovšem absolutně nejbizarnější představy o budoucnosti lidské rasy má zoolog Douglas Dixon, který je dokonce stvárnil v podobě obrazů. Tady jsou. Jeho teorie počítá s tím, že lidé jednou opustí Zemi, rozšíří se do dalekého vesmíru a budou vypadat opravdu hodně divně. Svou roli v tom prý bude hrát genetické inženýrství, které umožní lidem velmi výrazně měnit svou tělesnou schránku. Variant možného vývoje je ovšem nepřeberné množství a je pravděpodobné, že nás sama příroda nakonec překvapí něčím, co jsme vůbec nečekali. Jak budou lidé v budoucnu vypadat podle vás? Těším se na vaše komentáře a nezapomeňte toto video sdílet, pokud se vám líbilo.